Pozor! Na něj šáš, jak to skočilo, tak... Dobře! Cílej, Martine! Martine, bacha! Protistřelej, protistřelej! Teď si máme čas vystřelit. Dai, dopo, se ne vedi,
jedno! Jardo, v té bráně, pojď teď dozadu. Thank you.
Dobře, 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 d
Martin Kabát hrál. Oh.
Thank you.
do půl. Vejďa! Ty vole, to je škoda!